Takže tady se díváme na starý trám, který zde byl zřejmě nalezen archeologicky možná ve studni a vidíme tady krásně záseky na takovéto vklížení dřeva. A tadyhle vidíme právě, co se na základě toho tady vybudovalo na hradě Helfenburg u Úštěka alias Hrádek. Takže tady je vlastně přesná kopie té osy, na kterou jsme se dívali. Tadyhle vidíme to místo, o kterém jsem právě mluvil, o tom vklínění. Vidíme, že všechno je dělané metodou kolíčků a vlastně tady takové toho vklížení, aby to nevypadlo, vlastně ten konický tvar a kolíček dřevěný. Stejně tak tady, kde se vlastně spojí dvě a z této strany dokonce tři vrstvy dřeva, tak opět jsou kolíčky. Tadyhle ta studna má vlastně takhle strámu okolo sebe nastavenou takovou vyšší obezdívku, bych řekl. A tadyhle je vlastně uložená ta osa na ložisku, které je takto na trámu tady. A celé to kolo vlastně bylo poháněno silou člověka, kdy tady uvnitř šli dva muži, možná že i tři, vedle sebe, tím pádem otáčeli celou tou osou a tady se na tu rozšířenou část navinoval provaz, který vedl do studny a na něm byl dole pověšen okov. Takže to je tady poměrně novinka, vzniklo to tady letos v roce 2021. Zatím je tady lešení a myslím, že tady asi zůstane, který vlastně upevňuje to kolo, aby i když do něj někdo vstoupí, aby nemohl s ním točit, protože zatím ta horní část není ještě udělaná, jestli bude to samozřejmě nevíme. A tadyhle je vlastně ta koza, na který stojí to druhé ložisko. Je to tady takto okováno samozřejmě, protože tam je naražená ta osa do prostředka taková, aby to neprasklo. A zase tadyhle kolíkama vymezený a zatlučený ty spoje. Ta koza stojí vlastně na původním takovém podezdění, které tady zůstalo. A tadyhle pod tím kolem vlastně vidíme uměle takto vykopaný takový žlab, polokruhový vlastně, do kterého to kolo dá se říct, zase dátáme až k té skále. To je takto probráno. Jak my se nacházíme na takovém tom vrchním nádvoří na hradě Helfenburg u Úštěka, kdy tady nad námi je palác bývalý a tady je takové to zázemí a tadyhle vlastně skrz tu skálu nejprve po pavlači okolo a později skrz skálu protesaným vchodem se vcházelo do toho nádvoří, které tady je. Tady to bylo uzavřeno v těchto místech, kde teďka jdeme. To je jenom taková rychlovka, tadyhle je sklep. No a tady to je to místo, o kterém jsem mluvil, že nejprve ochozem okolo a později skrz tu věž se procházelo právě do toho nádvoří, kde se nacházelo to kolo. Tady jsou ty novodobější hradební zdi spolu s tou vestavenou obytnou věží. Takže to je novinka pro letošek na hradě Helfenburg u Úštěka alias Hrádek.